Dobrý den, pane prezidentem. Prosím vás, vy jako český prezident v českým autě, jak se tváříte na to, že Škodovka prohrála ten tender na policejní auta? A že, budeme, že policajti budou jezdit v korejských popelnicích? No, já nevím, jestli jsou to korejské popelnice, ale asi byly levnější. Jo? To znamená, jestli chce policie ušetřit, ale tady se přiznávám, že o tom nic nevím. Já ani nevím, že byl nějaký tender na to, abych věděl, kdo byl jeho vítězem. No a když politik něco neví, tak se k tomu má přiznat. Nicméně dobře, děkuji za tento impuls. Zeptám se policejního prezidenta Tomáše Tuhého, se kterým se občas setkávám, a zeptám se ho, proč se tak stalo. Ale pokud ta auta byla levnější, tak si myslím, že na tom něco je. A mimochodem, já jezdím Superbem ne proto, že by to bylo tak vynikající auto, jako je třeba Audina nebo Mercedes. Václav Klaus, můj předchůdce, kdysi prohlásil, že Superb trncá. Nevím, jestli si na ten citát náhodou vzpomínáte. Teď mě přivezli asi před 2 nebo 3 lety nový Superb a říkali, pane prezidente, tenhle už drncat nebude. Mohu vás ujistit, že drncá dál. A jsem český prezident a proto je moje povinnost jezdit v českém autě. Povinnost policistů to tak úplně není. Dámy a pánové, prezident České republiky, pan Miloš Zeman. Tento okamžik, prosím,